Takže ahojte, já jsem Janča a na tomto kanále se věnuji osvětě o psychiatrických onemocněních, jelikož sama jsem psychiatrický pacient. Jinak, jak jste si mohli všimnout, mám černou rtěnku, je to proto, že se mi to líbí, a případné hejtry poprosím, aby se zdrželi komentáře. Jo? Každý si můžeme nosit to, co se nám líbí. A není to věc žádného druhého člověka. Jinak omlouvám se, uslyšíte tady ještě pračku, ale bohužel nemám jinou možnost, než natáčet ve svém 2+KK bytečku, kde je vlastně obývák propojen s kuchyní a pračka je v kuchyni. No, jdeme na to. Takže, kdo mě sleduje, tak ví, že mám diagnostikovanou úzkostně depresivní poruchu a že jsme dělali vlastně, nebo že jsme s mojí psychiatričkou minulé rozebírali moji diagnózu a vyšlo najevo, že mám hraniční rysy. Takže budeme dělat ještě testy na hraniční poruchu osobnosti. A v minulém videu jsme si rozebírali vlastně, co to je deprese. A dneska bych si s vámi chtěla rozebrat tu druhou část té úzkostně depresivní poruchy, a to jsou teda ty úzkosti. Jak se úzkost projevuje? Úzkost je vlastně stav, kdy máte z něčeho nebo o něco přehnanou obavu. A nestačí si říct, jo, nemusím se o to tak starat, prostě ne, to nepřejde. Je to veliký stres pro vás. Projevuje se to třeba tak, že vám buší srdce, špatně se vám dýchá, můžete se třást, může vám být špatně od žaludku, rozbolet vás hlava. Vlastně v důsledku toho můžete mít i migrény potom, jo. No prostě je to hrozný. Tak mám tady scénář, takže budu občas koukat do toho, omlouvám se. Úzkosti mohou být součástí, stejně jako deprese, mnoha psychiatrických onemocnění či poruch osobnosti. Jedním z takových je například ta úzkostně depresivní porucha. Dále generalizovaná úzkostná porucha či panická porucha. A z poruch osobnosti je to potom hraniční porucha osobnosti. Rozdíl u té generalizované úzkostné poruchy a panické poruchy je vlastně v tom, že u té panické převažují samozřejmě panické ataky a ty se objevují nečekaně. Když to u té generalizované úzkostné poruchy, tam se to vlastně liší v tom, že jste jak by v té úzkosti konstantně. Co se týká hraniční poruchy osobnosti, tam ta úzkost má asi u všeho prostě svoje spouštěče, jo, ale třeba u hraniční poruchy osobnosti to bývá tak, že se třeba bojíte, že vás opustí vaše favorite person. Hraniční poruchu bych si s váma chtěla ještě v nějakým z následujících videí rozebrat. A tak, no, nebo prostě se třeba bojíte, že něco nezvládnete, nevěříte si a tak a prostě máte úzkost. Jo, dále to součástí obsedantně kompulzivní poruchy, kdy ta úzkost přichází vlastně, když vy nemůžete udělat ten rituál. Vlastně obsedantně kompulzivní porucha je onemocnění, kdy třeba
se obáváte, že jste nezamkli dveře, jo, nebo nevypli třeba sporák, jo, než jste odešli z baráku, nebo určitě už jste slyšeli o opakovaném mytí rukou, jo. Takže prostě to je ta obsese. Vy máte nějakou obavu, třeba, že jste nezamkli ten barák nebo tak, nebo že máte špinavé ruce a když se dotknete obličeje, tak onemocníte. A prostě, abyste tu obavu neměli, tak si ty ruky musíte umýt. Nebo zkontrolovat to zamknutí. Ale ono to nestačí jenom jednou. Musíte to udělat třeba 10krát, 30krát, jo? A prostě, když nemůžete, nebo když už si řeknete a dost a nejdete to udělat, tak potom přichází ta úzkost. Vy vlastně jdete a znovu děláte ten váš rituál. Jo? A vlastně ty úzkosti se stupňujou. Jo, může to dojít vlastně až do disociace. No. Jak už jsem mluvila, vlastně tak součástí té úzkosti může být úzkostný záchvat či panická ataka. To jsou vlastně jak kdyby stavy, kdy ta úzkost je nejvíc vystupňovaná. Rozdíl mezi záchvatem úzkosti a panickou atakou je ten, že panická ataka přichází nečekaně. Ten záchvat úzkosti vlastně probíhá podobně, ale nastupuje pomaleji, jakoby. Já jsem zažila záchvat úzkosti jednou a panickou ataku 2krát. Vlastně obojí to bylo v psychiatrické léčebně. Paradoxně. No. A ten záchvat úzkosti přicházel tak, že byl u mě nějaký stresor. Nebudu to rozebírat, co, není to podstatné. No a já jsem se tomu stresoru nemohla vyhnout. Mně začalo bušit srdce, prostě cítila jsem na sobě úzkost, snažila jsem se to rozdýchat, nepomohlo to. Potom se mi sevřela hruď a já říkám, ty vole, ataka. Protože už jsem něco o těch atakách tehdy věděla. No, měla jsem pocit, že se udusím. Utíkala jsem teda do sesterny, vzít si prášek na uklidnění. Když jsem se zvedla z postele, protože to bylo večer, tak jsem myslela, že se mi podlomí nohy, jo. No dobrý. Sestřičky mi dali ten prášek, to vám potom ještě řeknu, co já na to beru. Benzáky to nejsou. No. Potom si pamatuju, že jsem utíkala vlastně do návštěvky, protože jsem chtěla telefonovat a tam nikdo nebyl. Telefonovala jsem kamarádovi, že mám teda ataku, což jsem si tehdy myslela, že to je ataka. No, probrali jsme to a potom si pamatuju obrovskou únavu, ale hroznou. Určitě to bylo i tím práškem. No, pak jsem šla spát a usnula jsem jak špalek. No. Ataka vlastně na mě přišla o pár dní později. Jsme byli s kámoškou v bufetu a já jsem viděla ty lidi tam. Já teda nemám socku nebo strach z lidí, jo, ale prostě přišel na mě strach, že prostě budu bydlet sama. Což bydlím sama, ale zvládám to mnohem lépe, než jsem si myslela. No. A strašně jsem se toho bála a najednou cítím, že nemůžu dýchat. No ale jelikož jsem znala teda nějaký techniky,
už, tak jsem zkusila, povedlo se mi to rozdýchat. Dále to mě kamarád vezl k mamce na dovolenku, vlastně na víkendový opušťák domů. A já jsem se na to strašně těšila, jo. A v tom je ten paradox, že ta ataka může přijít, i když jste na něco hrozně natěšení, jste happy jak grepy a najednou to přijde. Prostě to tělo je ve stresu, i když pozitivním, a může ta ataka přijít. A zase pocit, že nemůžu dýchat, ale opět jsem to vychytala vlastně ještě v začátku, takže během pár minut to bylo pryč. No. Takže teď jsme si rozebrali panické ataky a záchvaty úzkosti. Jinak o těch záchvatech úzkosti se nemluví tolik jako o těch panických atakách, ale vlastně u mě to probíhalo docela dost podobně. Tak a teďka bych si s váma chtěla probrat, jak se s tím vypořádat. Jak se vypořádat, jak s obyčejnou úzkostí, tak s těmi atakami, tak s těmi záchvaty. Takže v podstatě je důležité to podchytit už v začátku. Co mi pomáhá, co by mohlo pomoct i vám? Je to nějaká technika uzemnění. Jestli jste už slyšeli někdy o mindfulness, to jsou ty techniky k uzemnění. Takže když na mě přichází úzkost, tak si třeba začnu všímat barev v okolí, jo, počítat barvy, řeknu si, co na sobě mám třeba na sobě barevné tričko, vidím tady bílou stěnu, hnědou polici, jo. Co slyším za zvuky, jo, v mém případě to je teďka pračka, ve vašem to bude moje video. Potom třeba pomáhá, když se něčeho dotknu, jo, třeba i klidně svojí ruky. Nebo třeba si hraju tady z prstínky a tak. To vlastně může fungovat i jako stimming. Tady mám ty náramky, jo, a tak. Dále třeba, co mi ještě tak pomáhá, kde třeba počítání, co já vím, prostě něco, omlouvám se, já peču chleba totiž, tam pauzu, vytáhnu chleba a vrátím se. Tak, chleba je upečen, pračka si taky doprala. No prostě jakýkoliv techniky, co vlastně vám odvedou pozornost od těch myšlenek, od toho strachu a tak. Výborná je na to aplikace Nepanikář, kde jsou na toto i hry. Třeba praskání balónků, co tam ještě je. Nevím, já jsem zkoušela praskat balonky a ještě něco a nevím, moc jsem to zatím nevyužila. No, teďka nedoprala. No, vlastně tímhletím jde podchytit i ten záchvat té úzkosti a panická ataka vlastně. Jo, tak ještě dýchání. Třeba dlouhý nádech nosem a výdech pusou. A takhle, jo, dokud vás to nepřejde. Takhle se mi podařilo vlastně dostat pod kontrolu tu panickou ataku. Pokud se vám to nedaří, tak je dobrý si na to nechat napsat nějaký léky. Já vám ukážu takový kombo, co já beru. Jo?
Takže, co se týká celkově té medikace, tak se úzkosti léčí vlastně antidepresivy, což je vlastně medikace na další dobu. Já beru sertralin, vždycky ráno tabletku. Vím, mám to ještě slabý, podle mě to budem navyšovat. No a protože já hodně trpím na stavy disociace, tak beru antipsychotika. Antipsychotika se nedávají vždycky. Většinou se na úzkosti dávají benzodiazepiny, anebo ještě Atarax, to je zase antihistaminikum. A to se třeba dává, když je někdo závislý na alkoholu, jo, a prostě víme, že na těch benzákách by se stal závislý, tak právě dají třeba ten Atarax. To, co já beru, tak je Derin. Vlastně výhoda těch antipsychotik je, že oni mají uklidňující účinky. Takže tohle to můžu brát jak na ty disociace, tak na ty úzkosti. Já to beru především kvůli těm disociacím, což jsem asi už řekla teda. A beru, je to 25 mg, zatím beru 75, vždycky 3 tabletky tohoto večer před spaním. Ale když mě přepadne přes den vlastně úzkost, tak pokud mě nezaberou ty uzemňovací techniky, tak můžu si dát tohleto. Nepotřebuju žádný benzáky, nic. Těm benzodiazepinům. Jsou to hodně často předepisované léky i třeba na tu hraniční poruchu osobnosti, u které je ale klíčová psychoterapie. No. A jak už asi tušíte, vzniká na nich závislost. Nebo na nich může vzniknout. Já jsem to teda v životě neměla. Mě rovnou napsali tenhle ten Derin. No, mezi benzáče patří vlastně Rivotril, Neurol, co tam ještě patří, Lexaurin. Myslím, že někde se ten Lexaurin jmenuje Xanax, nebo jak. No. Každopádně, Lexaurin je nejslabší, Rivotril střední, Neurol je nejsilnější. Na těchto lécích vzniká závislost, prej se z toho odvyká docela blbě a často se tím lidi předávkovávají. No. Za několik takových lidí. Dále tam patří diazepam, což je lék na epilepsii, ale taky na něm vzniká závislost. Diazepam se dává vlastně, když třeba odvykáte z alkoholu, tak na abstiaky se dává diazepam. No. Neboli Valium. Jestli jste četli My děti ze stanice ZO, tak tam to brali ve velkým. Z začátku, no. Takže tak. Já jsem benzače nikdy nebrala, jsem za to velice ráda, protože určitě, kdyby mi to dali, tak se na tom závislá stanu, protože v momentě, kdy já jsem skončila na té psychiatrii, tak jsem se docela slušně stala závislá na svoji favorite person. To bývá vlastně u lidí s hraniční poruchou osobnosti nebo i s těmi hraničními rysy. A v momentě, kdyby mi ty benzáky dali, tak prostě mě by se udělalo jenom trochu špatně, tak bych válila si pro Neurol. Asi. Protože prostě je to únik z reality, únik sám před sebou a hlavně prostě myslím si, že to nabízí ten stav, který lidi s úzkostí vyhledávají a to je prostě uklidnění. Takže tak. Takže
V dalším videu bych s vámi chtěla rozebrat obranné mechanismy, mezi které patří teda ta disociace, a chtěla bych tam s vámi rozebrat, jak obranné mechanismy vlastně, které vznikají při nějakém stresu, tak vlastně i obranné mechanismy, které se vytvářejí lidi s poruchami osobnosti. Tak do dalších dnů bych vám chtěla popřát, abyste se měli dobře, aby vás ty vaše problémy tolik netrápily a mějte se hezky.